Bezmála 2 miliony, kolik zaplatilo ministerstvo financí fotografům jeho bývalé šéfky Aleny Schillerové. Zjistil to server Seznam zprávy. Za necelý rok vyplatilo ministerstvo jednomu fotografovi a jednomu kameramanovi dohromady 1 930 000 korun. Alena Schillerová v exkluzivním vyjádření pro CNN Prima News označila celou kauzu za účelovou. Šlo o fotografa a kameramana ministerstva financí, profesionály, kteří pracovali na tiskovém odboru a spolu i s dalšími kolegy utvářeli mediální obraz celého ministerstva. O mé sociální sítě se samozřejmě nikdy nestarali, to je další nesmysl. Takové pozice jsou v dnešní době běžné v podstatě na všech institucích a úřadech, kde se řeší vztah s veřejností a bere se to vážně. Myslím, že se nám podařilo zvednout zájem veřejnosti o rezort financí a dařilo se nám vystupovat lidem i v mnohdy komplikovaná témata. To je naprosto nehorázné. To je to, co mě to má platit sama lidé na tiskovém oddělení. Já jsem dřív jsem tam postoval, aby dělali své ministrovi ministrovi, ale mě, aby dělali jeho propagaci na sociálních sítích. A to ještě propagaci, která se týká vlastně toho, jak ta ministrovi vypadá, jak je hezká, jak je krásná, to skutečně vůbec nemá co dělat se státní zprávou. Je to neuvěřitelné a z toho rady se měli dozpovídat, co pro 2 miliony za státní peněz, které jsme taky byl ukradený. Myslím, že to nemá vlastně ten ukradený, bylo by asi dobré například vážit, že toto by měly prostředky, které by měly do státní dokázání politické, které reprezentuje tato místo předsedky, čili myslím si, že to slovo nehorázné a neuvěřitelné zcela přesně popisuje tu situaci. Myslím si, že bezmála 40 milionů je tak špatná úspora. Zvláště když vezmeme v potaz, že hnutí ANO považuje za běžné a normální, aby se ministrině členské vlády platili dva fotografové 150 tisíc měsíčně zhruba. Doufám, že jste to nemyslíte. Takový poplatníci to přece nemůžete. Pro představu tohle je 50 tisíc. Když si to člověk vynásobí třema, je to 150 měsíčně pro jednoho fotografa. Když to vynásobíte 40krát, tak jsou to ty 2 miliony.